Petře, v zápase proti Kladnu si zaznamenal dvoustý bod v extralize, co to číslo pro tebe znamená? Tak asi, že už to nějakou chvíli hraju, ne, tak samozřejmě vážím si toho, ale tak ze vší pokorou není to zase tak velké číslo, aby jsem to nějak potřeboval oslovovat. V aktuální sezóně si stává nejproduktivnějším hráčem týmu, sleduješ více tyto osobní statistiky, nebo se na to podíváš spíš až po skončení ročníku? No, spíš až potom. Vím, že nějaké body se ode mě čekají, takže dobré, že asi mi tam něco spadlo, ale spíš teď se zaměřuji na ten týmový výkon, asi nejsme tam, kde bychom chtěli být, a takže spíš jako celou kabinou máme tady na to fokus. Když zůstaneme u těch osobních statistik s jednou otázkou, ty máš aktuálně 7 gólů, maximum je 10, přál by se tuhle hranici překonat? Tak maximum je 11, to jsem dal, jednou jsem dal i z playoff teda. Tak nevím, 10 asi dobrých, no, ale nevím, snažím se pomáhat týmu tak, jak jde, a když bude 10, tak bude dobré, když ne, tak třeba nabídnu něco jiného. V novém roce jste se docela rozstřídali, jste za 3 zápasy jste střelili 18 gólů, lepší se ta produktivita celého týmu? Jo, tak pracujeme na tom, celou sezonu jsme na tom dělali, tak snad teď už se začne otáčet a těch gólů budeme dávat víc, jako věděli jsme, že tady to nás trápí a stalo nás to mnoho zápasů, takže doufám, že to už to bude lepší a bude to dobré. No, v roce máte za sebou 3 zápasy, 2 výhry, 1 porážka, zítra vás čeká den volna. Jak ty strávíš tento den? To nevím, budu tady asi nějakou procházkou a nějaký odpočinek. Teď vás čekají naopak další 3 domácí zápasy. Jak bys si pozval fanoušky, aby znova přišli, protože v poslední době přišli docela v hojném počtu? Jo, tak už je i teď vlastně ty 2 zápasy, jak tady vlastně bylo vyprodané, nevím, co to bylo, Sparta myslím, a teď to Kladno, tak hrálo se nám super, takže to je vždycky takhle, jako před plným publikem se hraje dobře, takže snad dojdou i teď a bude to dobré. Super, budeme moc držet palce, díky moc. Díky.